Nazdar ábíčkáři, dneska jsme na Libockém rybníku a zkoušeli jsme loď, která se jmenuje Warrior 20. Je to rychlostní člun a my jsme s ním tady vlastně kroužili po rybníku, zkoušeli jsme, kolik jede, protože papírově má 25 km v hodině, což je opravdu na takovéhle měřítko hodně. A přesvědčili jsme se, že opravdu švihá po hladině úplně krásně. Warrior 20 má na délku 42 cm, na šířku 12 cm. Je to opravdu kompaktní tvar. Jak vidíte, je to opravdu taková šipka, která je ze všech stran uzavřená. A když to otevřu, tak uvnitř je vidět baterie. Baterie má 7,4 V a 800 mAh. Není to moc, jako na tom rybníku nevydrží moc dlouho, já to odhadu na takových 15 minut, dejme tomu. Když se do toho podíváme, tak vidíme motorek a motorek je vodou chlazený. Nasává vodu ze spoda, tady vyplivuje, ale vlastně tím se nepohání, tím se jenom chladí. Pohání se otáčením vrtule a tady je směrové kormidlo. Tady to jsou jako pomocná kormidílka, která vlastně drží stabilitu té lodi. Handicap, který ta lodička má, určitě je, že ta baterka se nabíjí pouze z auta. Jde to pouze do zásuvky v automobilu, takže je to jenom na 12 V, nejde to nabít jiným způsobem. Nepřišli jsme na to. Podle mě je to opravdu velký handicap, protože musíte mít po ruce auto, zajezdíte 15 minut, a zase skočit do auta nabíjet. Trošku oprus. Když se podíváme na vysílač, tak ten je takový opravdu hodně jednoduchý, je to takový plasták, ale bohatě to stačí. Celý ten set vlastně s tím ovladačem vyjde zhruba na 2000 korun, takže opravdu jakoby na ten vstup, na to jako zaježdění si myslím, že to je docela hezká hračka. Není to opravdu jako hračka pro lidi, kteří chtějí z RC modely závodit, to ne, ale myslím si, že pro nás úplně dostačující. My jsme asi nezvolili nejlepší vodní plochu, tady v tom rybníku jsou vodní rostliny, takže já bych doporučoval čistou, klidnou vodní plochu. Asi bych to nebral na řeku tekoucí, divoce a asi bych to nebral ani k moři, protože tam by se obával toho, že začnou ty kovové části rychle korodovat. Loď váží necelý půl kila, 455 gramů, takže je to opravdu lehoučký, já říkám kompaktní a pro nás skvělá hračka.